Tisící kolo posluchačské hitparády Kolem se toč odvysílalo Rádio Proglas v závěru února. Oficiální oslava za přítomnosti řady interpretů a mnoha posluchačů se konala na zámku v Hradci nad Moravicí v rámci festivalu Hradecký slunovrat. Hudba, kterou nabízí Proglas a hudba, kterou nabízí tento festival, mají hodně společného. V obou případech je to průnik folku a řady více či méně příbuzných žánrů, s tím, že my si na ty škatulky až tak moc nehrajeme, jak na Proglasu, tak na tomto festivalu. Proto jsme si řekli, že by bylo možná zajímavé právě propojit tohleto médium a tady ten festival. Opravdu Milan dělá v české hudbě na počeskou chytrou hudbu, dělá něco, co tady nedělá asi nikdo jiný svým pořadem. Kdybychom neměli Milana, tak musíme mít tři jiné hudební redaktory a ještě by asi nezvládli mít ten přehled a akční rádius a všechno. Takže Milan Tesař je jediný a jedinečný. Na začátku hodně vítězily křesťanské kapely, často regionální, ale to proto, že hlasovala celá vesnice. Že to byla dost fanouškovská záležitost. Dneska je to tak, že mnohem víc vítězí kapely, na kterých se shodnou posluchači možná z různých regionů. Víc třeba se mezi vítězi objevují i náročnější muzikanti, alternativnější písničkáři. To, že třeba za loňský rok byl nejúspěšnějším interpretem Petr Linhardt, tak to myslím, že by se před 10 nebo 15 lety nestalo. K tomu já nechci používat to slovo vychovávat, ale k tomu museli ti posluchači se nějak dospět, možná naučit se poslouchat některé věci, které nejsou na první poslech, ale ve kterých se skrývají velmi silné příběhy. Když je u nás spousta krásných festivalů, tak mít tam svoji scénu, to je vynikající a jsem rád, že Proglas na takovém místě umí být. I s živým vysíláním, i s návrhem kapel na pódium, i s doprovázením mediálním.